Tu hlavu už jsem někde viděl. Počkej, já taky. Vidíš? Poslouchej, ty nahoře, co no, máš ty na hlavě, bobkovej no, list. Jo. Jo, natoč se. Jak to ten barbar se mnou mluví? Je nevychovaný. To je přece Julius. U tuta, ty se, ty máš pravdu, je to Julius Cezar. Starý dobrý Julius. Kde máš vojsko? Ať se trochu zasnějem. Už to, přestaň ho provokovat, nebo ho sem pošle. To by bylo bezva. Jede pryč. Hej, Cezare, počkej, počkej, bude legrace. Cezare. Ne, urazil si ho. Počkej.